Dámy a pánové, vážení přátelé, vítáme vás alespoň virtuálně v sálu Městské knihovny v Praze na povídání o pražské historii. Naše pozvání dnes přijal průvodce turistů Max Hutar. Vítejte u nás, pěkný den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy se průvodcování věnujete už 8 let, nicméně tu úplně první procházku jste uspořádal pro svoje kamarády, kam jste je tehdy zavedl. Já jsem tehdy chtěl provázet zahraniční turisty a pořád jsem se ještě vzdělával ve Staré Praze. A tu procházku tehdy já jsem vzal jako účel, který mi posvětil ty prostředky, že jsem se mohl věnovat něčemu historickému, ale zároveň něčemu, co nebylo úplně samozřejmé a prvoplánovité. A tehdy jsme šli na horní nové město Pražské, tu oblast vlastně od Karlova náměstí směrem k Vyšehradu tu oblast, kde jsou všechny ty nemocnice a kláštery a vědecké ústavy, univerzita. To je oblast, kterou mám do dneška velmi rád. Jak vypadá vaše příprava na provádění? Kolik knížek si kvůli tomu v knihovně půjčujete? <laughs> um, já v knihovně velmi často když mám nějaké nové téma, ke kterému ještě pořádně nemám rešerše, tak jdu do knihovny s tím, že si napučuju strašně moc knih prezenčně a potom skrz ně prolistovávám. Myslím si, že je to, je to super metoda, protože kolikrát se člověk zorientuje teprve, až když tu knížku vidí, jestli je k něčemu dobrá nebo ne. A domů já si potom nerad půjčuju, protože ve velké, většinou jsem bohorovný a nabíhá mi strašné spozdné, a, takže a, mám rád tu, prezen, tu, tu, prezenční, a, tu prezenční část vypůjčování, anebo a, rád si knížky i kupuju. A, a obzvlášť takové, a které, do kterých můžu znova a znova nahlížet. Zmínil jste tady oblast Karlova náměstí a jeho okolí jako cíl první výpravy, kterou jste podnikl jaká místa bychom tam našli, na co se mohou návštěvníci soustředit? No, na, na jich od Karlova náměstí, tam v oblasti Albertova, v oblasti Větrova, Karlova, tak tam je no, několik vrstev. Je, zaprvé jsou tam všechny ty středověké kostely a kláštery, založené Karlem IV. Dokonce pět těch klášterních kostelů je postaveno tak, že tvoří na mapě kříž. A byť samozřejmě probíhaly různými úpravami ty, ty stavby, tak pro, procházely různými úpravami, tak do dneška mají neuvěřitelný génius loci. A do toho je tam velká spousta univerzitních nebo vědeckých nebo lékařských institucí a pro mě ta atmosféra tam je neuvěřitelná, v tom, že to je celé město, ve kterém nikdo nebydlí a ve kterém se jenom odehrává cosi věčného, což vlastně pořád ještě odráží toho, toho karlovského ducha. To si myslím, že v tomhle je ta pražská oblast naprosto unikátní. Čili tedy ty kostely by nejspíš byly chrám na Karlově a kostel svaté Kateřiny. Je to tak, tak též kostel pany Marie na Trávníčku kostel svatého Apolináře na Větrově. A... Zapomněli jsme ještě na něco? Ano, Emauzy. A ty vlastně do toho také patří. Ale je tam spousta i dalších krásných kostelů, jako je například svatý Jan na Skalce. A ta oblast prostě má tím, jak tam jsou všude zahrady a v nich volně stojící budovy. Je tam, je tam botanická zahrada, konec konců, kterou se ve všední dny dokonce dá projít přes uh, budovy univerzity až, až na Větrov uh, a má to prostě v sobě tu, tu velkou atmosféru, kterou já si myslím, že je kolikrát mnohem lepší, než, než, uh, než nějaký památkový klenot jednotlivý. Turisté tedy vyhledávají i takové cíle, jako jsou ty místní nemocnice nebo vědecké ústavy? Ha, turisté ne, já si myslím, že uh, ta oblast Karlová a Albertová a větrova, že je pořád pro turisty naprostou neznámou, což je škoda, protože Praha dlouhodobě trpí tím, že je to pořád jenom Orloj, most, hrad, Orloj, most, hrad a nic jiného. Ale konec konců kostel svatého Apolináře na Větrově má gotické fresky, Uh, kostel Karla Velikého uh, má tu unikátní sítěvou klenbu, takový kostel prostě nikde jinde moc není, ale ta, ta místa jsou stichlá a uh, opravdu jenom velcí znalci, když už si tu cestu do Prahy udělají, tak vlastně obětují svůj čas na něco takhle v jistém smyslu sekundárního, ani ne tak vlastně horšího, ale sekundárního v tom smyslu, že jsou tu věci, které jsou vlastně z jejich pohledu mnohem, mnohem důležitější. A ne každý třeba má na Prahu dva týdny. Jak vypadá život průvodce teď v době koronaviru? Uh, teď, no. Uh, já můžu mluvit. Uh, já jsem uh, viděl, že spoust, pro spoustu lidí je to velmi rozdílné a záleží na tom, uh, čemu se věnovali, jak moc jsou zběhlí v technologiích. Ale uh, pokud můžu mluvit za sebe, uh, tak uh, můj. Uh, moje práce se teďka z velké části přesunula do toho virtuálna, že vlastně v reakci na znemožnění cestování v posledním, řekněme, roce se vybudovala ta infrastruktura pro provázení po internetu, že já jdu městem, mám svůj telefon zapíchnutý v takovém stabilizačním zařízení, které mi dělá obraz plynulejší, než kdybych ho jenom držel v ruce. A tímto způsobem vysílám zatím teprve teď do Ameriky a do Kanady, ale v srpnu k tomu ještě přibude Tajvan. Takže, takže ano, spousta toho provázení se odehrává virtuálně, a, ale někteří už i přijíždějí sem, jsou to malé počty. Plus samozřejmě nesmíme zapomenout na na Pražany, kteří tu stále ještě jsou, a kteří, když udělám prohlídku, tak přijdou, a to je vždycky skvělá zábava. A, takže řekl bych, že ten, že ten život průvodce za koronaviru, za pandemie je mnohem, můj život teď je mnohem klidnější než, než býval, je mnohem méně hektický a, a odehrává se víc v tom virtuálnu. Když jste tady uvedl Spojené státy a Kanadu, znamená to také, že kvůli časovému posunu musíte průvodcovat v nějaký, řekněme, nestandardní čas? Um, no, nepotkáváme se úplně. Um, vlastně, pokud bych měl vysílat do amerického prime time, to, což znamená na uh, západním pobřeží, uh, řekněme, uh, v 8 večer, na východním pobřeží v 11 večer, tak to by odpovídalo, tuším, nějaké páté ráno tady. Což by bylo vyčerpávající vstávat na takovouhle hodinu. Takže pro tu Ameriku to většinou děláme kolem sedmé hodiny, kdy oni mají vlastně dopoledne až poledne, a tudíž ten provoz je hodně o víkendech. Ve všední dny tolik třeba lidí si ten čas nemůže najít, i když i když taky si najdou. A vlastně ten Tajvan tam naopak budeme mít možnost strefit se do jejich prime time, do jejich, tuším, nějaké sedmé, osmé večerní, naší druhou odpolední. Takže tam to bude, tam to bude mnohem lepší. Co na Praze překvapuje samotné Pražany? Um, co na Praze překvapuje Pražany? Já mám takovou, já, já, kolikrát, když provázím Pražáky, Pražany, tak pro mě největší největší vždycky zadosti učinění je, když slyším, 30 let tady tudy chodím a tady jsem nikdy neodbočil, a nebo 30 let kolem té budovy chodím a nikdy jsem si pořádně nevšimla, jak je to pěkné, že ta Praha je natolik vlastně plná té, té krásné architektury, a nebo i těch zákoutí, které nejsou. Na první pohled dobré, nebo nejsou na první pohled uh, takhle, které ne každý okamžitě vymete, tak je znova a znova co objevovat. A myslím si, že to ty Pražany překvapí nejvíc, že je, že je znova a znova co objevovat. Konec konců, já jsem uh, svou poslední malostranskou uličku objevil asi před dvěma lety. Já také pořád objevuji, když chodím Prahou a myslím, že ještě dlouho objevovat budu. Provázíte také školní výpravy. Jak zaujmout náctileté teenagery? Um, no, já jsem, já jsem kdysi nějakou dobu studoval pedagogickou fakultu a tam nás uh, učili v teorii učení o různých druzích autority vlastně, kterou učitel může uh, před třídou mít. A, uh, takže já si myslím, že těch způsobů, jak zaujmout um, gymnaziány, protože to jsou většinou gymnaziáni um, s, řekněme, s méně intelektuálním žadstvem jsem se taky setkal, ale většinou uh, ty učitelky nemají dost, nebo učitelé nemají dost sebevědomí, aby je na takovou prohlídku přitáhli, že ten konflikt je tam větší. Ale u těch gymnáziánů je to tak, že uh, já si myslím, že je velká spousta věcí, které je můžou uh, inspirovat, které, kterými, my můžeme, uh, kterými můžeme udržet jejich pozornost. A uh, moje cesta je ta, že uh, se snažím o vynikající řečnické uh, že se snažím o vynikající řečnické umění, že se snažím mít důrazný a jednoduchý proslov, a aby to, co vyprávím, aby to nebylo technické, aby to nebylo příliš zaseknuté v detailu, ale aby to bylo názorné. Aby tam byl vždycky jeden příběh, jedna pointa, jedna, nebo, nebo obraz, ke kterému se to celé směřuje. A to, to jsou myslím, pravidla, která jsou obecně uh, v provázení. Náctiletí lidé se strašně neradi nudí S, uh, a prodali by duši za to, když se ve škole nemusí nudit. Takže já, když udělám prostě svoji show, tak já, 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 já tak jak jsem je poznal, tak jsou vděční, že uh, je někdo neotravuje, ale že se na to dá koukat. Uh, a pak už jako ten zbytek Um, a mu, člověk samozřejmě jim taky musí dát najevo, že nebude tolerovat uh, tu nekázeň, že když mluvím já, tak oni se nebaví. Ale jak je člověk dostatečně a včas asertivní, tak ta spolupráce jde. A uh, mám s tím dobré zkušenosti. Některé výpravy jste provázel v kostýmu ze začátku 20. století, čím vás oslovuje právě tahle doba? Uh, já, já miluji začátek 20. století. To je uh, a obzvlášť v Praze um, a ty kostýmované uh, výpravy, ono těch kostýmů bylo víc, ale uh, tenhle je ten, který ke mně nejvíce přirostl, uh, řekněme, um, toho spisovatele z raného 20. století, uh, který já používám pra, pro vypravování staropražských legend, jak turistům, uh, tak místním. Protože ty pražské legendy, které vlastně se vyprávěly už... Od pradávna, že byly vlastně součástí toho. Vůbec ještě než přišla kritická historie, tak byly i součástí historiografie kolikrát, tak vlastně začaly mizet z toho ústního podání někdy koncem 19. začátkem 20. století, s tím, jak přišla nová média, jako byly masově rozšířené noviny nebo kino, anebo že různé karnevaly a festivaly, nebo prostě ta moderní doba, jakmile vytlačila tu orální tradici, jak už neměla tu roli toho poskytovatele zábavy, tak v tu chvíli vlastně velmi často se roztrhl pytel s tím sbíráním těch pověstí. A, jsou tam vlastně ty postavy, jako je třeba Julius Košnár, Košnář nebo Popelka Biliánová, ale i další, tak pro mě se nějak zbíhají a do toho raného 20. století a tam si myslím, že ta pozornost, která je těm staropražským legendám dávaná, tak začátkem toho 20. století, což souvisí taky s tehdejším zájmem o okultismus a nadpřirozeno, že, že tam, je, tam je ten neuralgický bod. A, a, proto vlastně já mám tu, tu kavkovskou košili s ohrnutým límcem a ten, ten cylindr a, a tu hůl a, a, a stylizuju se do tohohle z toho, protože tam, tam, když vyprávím ty legendy, tak se cítím nejvíc doma. Bylo to jednoho chladného červencového večera roku 1773, kdy podle staropražské legendy zedník Antonín přišel domů do svého skromného příbytku na Františku po dlouhém dní práce a chystal se na odpočinek. Ale ten mu ten večer nebyl dán. V pozdějších hodinách, když už byla úplná tma, zaklepal kdo si na jeho dveře a když otevřel, viděl tam několik maskovaných mužů. Ti mu nabídli práci. Řekli mu, že ta práce je poměrně citlivá záležitost, že s nimi musí do kočáru, že mu zavážou oči a že ho zavezou na neznámé místo, kde po něm potřebují práci, ale že bude za svou práci bohatě odměněn. Chudák Antonín měl doma několik hladových krků a už první peníze mu maskovaní muži dali přímo do ruky, aby podpořili jeho důvěru vůči nim. A tak nakonec neváhal, nechal si zavázat oči a o pár chvil později už skutečně jel staropražskými ulicemi. Nejdřív ještě podle toho, jak kočár zatáčel a podle toho, jak Prahu znal, dokázal sledovat, kudy jedou, ale po pár zabočeních a dalších a dalších minutách v kočáře už úplně ztratil přehled. Nakonec kočár zastavil a někde poblíž začaly zvony zvonit půlnoc. Muži vyvedli Antonína z kočáru, posléze do jakési budovy, po schodech dolů a dále hlouběji a hlouběji do místa, kde to páchlo vlhkostí, tedy pravděpodobně ve sklepě. Úplně nakonec byly Antoninovi sněty všechny zábrany k vidění a on mohl skutečně vidět jakýsi sklep, ve kterém se blištilo neuvěřitelné množství zlatých pokladů. Zdále tam byly cihly Malta, a pánové pokynuli Antonínovi, aby konec kamenné chodby, ve kterém se skrýval poklad, zazdil. pokud možno co nejrychleji. Antoní se dal do práce, cihla za cihlou byly pokládány jedna na druhou, mezi ně malta. Dílo ještě ani nezaschlo, a už opět neznámí muži odváděli Antonína pryč, zavázali mu oči. Odvezli ho stejnou klikatou cestou, kočárem zpátky do jeho příbytku a vyplatili mu skutečně velké množství peněz. Na druhý den ráno proběhla městem neuvěřitelná zpráva. Papež zrušil jezuitský řád. A velmi záhy se císařští úředníci začali rozhlížet po netušených pokladech, který prý mniši. Jezuitského řádu naschromáždili, ale po nich jako by se schlehla zem. Chudák Antonín nevěděl, co dál, měl podezření a tak šel na radnici. A skutečně měští úředníci spolu s ním prohledali celé Klementínum, zkoušeli přivést Antonína k myšlence, kde by snad mohl být zazděný jezuitský poklad, ale po oné chodbě a i po oněch. Zlatých předmětech a stříbrných, které tam všude byly, jako by se slehla zem. Ani nejnovější rekonstrukce Klementína žádné skryté poklady neodhalila. A to byla velmi důkladná. Takže pokud skutečně tato legenda je pravdivá, tak byly schovány velmi, velmi dobře. S průvodcem Maxem Hutarem si povídáme o pověstech Staré Prahy. Do jaké míry jsou ty legendy skutečně pražské? Do jaké míry je tam celoevropský přesah? Myslím, že třeba téma doktora Fausta je vnímáno v daleko širším kontextu než jenom v rámci českých pověstí. Je to tak. Um, já si myslím, že je ohromné množství legend, které jsou, uh, které jsou celoevropské. Um, I Golem je původně polský. Um, a našlo, našlo by se toho mnoho dalšího. Ale tam je, tam je jedna důležitá věc jiná, a to sice jakoby dobře. Máme nějakou legendu třeba jako Fausta, a, která se objevuje na spoustu místech Evropy. Ale ten jeden motiv, jakoby, který se opakuje ve všech těch Faustovských legendách, dejme tomu, ten ani zdaleka není vlastně tak zajímavý, pokud se bavíme o staropražských legendách, jako spíš o konkrétních konotacích. Uh, ta legenda je má, jako šatý příběh má spoustu verzí, které jsou v oběhu. Je to vlastně takové otevřené pole těch vypravování, uh, které ne, na rozdíl třeba od uh, vlastně autorizovaného románu, nemá žádnou svou uh, definitivní podobu, uh, která by byla kanonická. A, um, a tak vlastně uh, tam můžeme objevovat v, uh, v těch legendách, které třeba jsou z, zcela evidentně mezinárodní, jako je, třeba, jako je to třeba u toho Fausta, tak můžeme objevovat, jakoby, jaké znaky se nám vyskytují v té pražské verzi, a co je tam vlastně, a jakým způsobem to, se to odráží v té Praze, jak to vlastně souvisí s Prahou, že v Praze je třeba ten, ten moment toho, toho proletění tím stropem tak strašně, uh, tak strašně zásadní. A uh, pak vlastně, a, a, a to nám potom říká vlastně o tom, o tom městě to podstatné, a ne, že doktor Faust podepsal smlouvu s Ďáblem, aby získal vědění, protože to je, to je všeobecně evropská myšlenka. Tak jestli to je odpověď? Určitě, jenom se ještě zeptám, když řekněme, zmiňujeme takové postavy, jako jsou Faust nebo Golem, našli bychom tady mezi pražskými legendami i některé méně známé příběhy, které mají nějaký ekvivalent v jiných částech Evropy? Dá se najít. Já jsem třeba, třeba dnes jsem četl předmluvu ke sbírce Legend, kterou napsal Karel Krejčí, můj velmi oblíbený vlastně teoretik staropražské legendy. Ono je spousta sběratelů, spousta přepisovatelů, kteří vlastně si při, sami rozbásnili ty, ty příběhy, jak chtěli, a pak je vydali znovu, ale jsou to pořád ty samé příběhy. Ale Karel Krejčí je unikátní v tom, že on třeba není zas až tak dobrý vypravěč, ale je vynikající teoretik té legendy a ty předmluvy k těm jeho knihám jsou, jsou skvělé a on třeba si všimnul právě těch některých genealogií, jak dávají smysl a dokáže vystupovat ty věci. Například, že na Malé straně v Prokopské ulici, kde byly malostranské masné krámy, kde byly malostranští řezníci, tak tam existovala legenda o tom, že nějaký tovariš se pomodl k nějakému svatému a, a, a přál si, aby ty masné krámy nikdy už neobtěžovaly mouchy a hle, modlitba byla vyslyšena, stalo se a od té doby na malé straně v masných krámech už nikdy nebylo ani mouchy, což je vlastně a, taková poměrně tuctová pražská legenda. Ale Karel Krejčí tuhle z tu legendu vystopoval, že existuje ve starších dobách v Neapoli, kde ten jejich místní nadpřirozený kouzelník Vergilius právě něco takového udělá s místními vlastními krámy. A potom říká: No počkat, ale vždyť malá strana přece byla místem italské emigrace v Praze. Proč to, je to opravdu náhoda, že máme tyhle zmizelé mouchy na malé straně, že se nám tenhle ten příběh z Itálie, že se nám tam obtiskl, nebo pak nachází velkou spoustu přejatých legend třeba kolem Karolína kolem toho jádra Karlovy univerzity a tam zase to vysvětluje tím, tou přítomností těch mezinárodních studentů. Já, já si úplně nejsem jistý, jestli, tahle, jestli tohle možná není naprosto geniální krejčího legenda o legendě. Vlastně taková, taková metalegenda. Nevím, jestli to Plně, přijímal bych to kriticky, ale je to fascinující, vlastně přemýšlet o, i o těch genealogiích, těch, těch, těch legend, těch příběhů, jak odkud přicházeli a proč se usazují zrovna na konkrétních místech. Už tady zaznělo slovo pražský golem. Jaký byl vlastně ten původní golem? My známe tu jeho filmovou interpretaci, kde se v 50. letech proměnil v toporné monstrum. Nicméně kdo nebo co je ten původní golem? No, ten golem, to je, golem je strašně zajímavý koncept, který poprvé máme, úplně nejstarší zmínka, která je nalezena, tak je ze 13. století ze západního Německa, z Poríní, kde, byli, kde tehdy bylo tehdejší Evropské centrum židovské vzdělanosti. A tam se mluví právě, jako kabalistický výklad, vlastně mystický výklad judaismu, že vlastně my můžeme těch pět knih Mojžíšových, tu Tóru, že my můžeme číst nejenom jakožto příběh, ale že je to otevřené také interpretaci jako návod k tvoření magie. A že vlastně, že my můžeme vzít ten text, kde je popisováno, jak Bůh tvoří Adama, a když budeme dělat ty samé kroky, tak jak je dělá Bůh, tak můžeme také vytvořit no, ne úplně život, neúplně lidský život, protože nedokážeme vytvořit duši, která je něco mnohem komplexnějšího než jsme my sami, ale že můžeme vytvořit něco jako uh, takovou zkušební verzi života. Uh, a to je golem vlastně. V moderní hebrejštině golem znamená idiot. Uh, člověk který je pomalý, kterému to nedochází, který je takový nedovařený. Důraz na tu bezduchost. Přesně tak. Důraz na to, že nemá duši. A nebo jeden z těch dalších výrazů je Embryo. Vlastně, golem to slovo vlastně je, přímo v, tom, v té toře, přímo v tom textu, kde Bůh tvoří Adama, je to použít toto slovo jako popis toho momentu, kdy už je Adam kompletně celý hotový, celé to lidské tělo. Tam je, ale ještě nemá duši. A pak teprve je mu Bohem řečena, že, že Bůh řekne Adamovi své pravé jméno a tím mu dá svou duši. A to je vlastně reprezentováno posléze při tvorbě toho golema tím, tím kusem pergamenu s tím mystickým kabalistickým jménem Boha o 72 písmenech. To, ten šem, to není žádná kulička, která by se vkládala do čela, ale skutečně kus pergamenu s, s Božím jménem, které se vkládá do úst. A vlastně, když si uh, přečtete tu komplikovanou, uh, tu zdlouhavou, tu židovsky mystickou verzi, uh, tak to najednou začne dávat uh, smysl v mnohem širších konturách. A ten obraz toho, uh, přesně toho, toho, uh, toho hliněného monstra, um, tak ta, ta najednou začne, uh, ten, ten, ta představa najednou začne být strašně nedostatečná. A uh, opravdu golem v přísném slova smyslu té legendy, když jdeme k těm kořenům, tak to byl člověk, kterého bychom na ulici a vlastně jakožto golema vůbec nedokázali identifikovat. Golem je také název románu Gustava Majrinka, publikovaného před první světovou válkou. Jakým způsobem stvárňuje golema pražský německy píšící literát? Uh, Gustav Meiring je, je naprosto fascinující autor, a um, kterého můžu jenom doporučit. Jeho golem je hodně. Um, kdyby, kdyby Gustav Meiring napsal um, ten román a narouboval to vyloženě na tu pověst, tak ten román nebude ani zdaleka tak hodnotná literatura. Ale uh, Meiring, co ve skutečnosti dělá, Uh, tak on vypráví vlastně příběh, uh, ze, ze, ze naprostého, jako, který se ve, z velké části odehrává uh, v židovském getě těsně před jeho zbouráním, ve kterém vlastně se dotýká nejrůznějších momentů uh, toho mystického prožitku toho, uh, té páté čtvrti pražské. A ten golem se tam vyskytuje velmi jemně. A tudíž je to otevřeno strašně mnoha interpretacím. A, a myslím si, že to je spíš a, takový alternativní komentář vůbec a, k tomu tématu té, a, té pražské mystiky a té mystiky pražské spojené a, s židovstvím. Mayerink sám, to je takový paradox, a, žádný žid nebyl, a původním jménem byl Mayer a byl to nemanželský syn uh, vídeňské herečky a nějakého vídeňského šlechtice. Jeho matka vlastně uprchla uh, do Prahy před ostudou, že je její syn Bastard. A uh, Mayring sám vlastně napsal Golema i spoustu dalších nádherných knih o Praze, teprve v měchovské emigraci, když ani vlastně uh, ta Praha se nedokázala stát uh, jeho domovem. Uh, ale uh, na tom Golemovi za zanechal taky uh, Možná uh, můžeme to říct takhle, že golem ani tak, ten původní golem nenechal na Mayringově románu tolik stopy, jako Mayring nechal svou stopu na golemovi. Takže tak. Žil byl v Praze v 18. století, pravý pověst, profesor anatomie Johannes Grau na lékařské fakultě Univerzity Karlovy byl známý, že po dobu celé své kariéry sbíral anatomické anomálie. A stalo se na konci jeho dlouhé akademické kariéry, že mezi jeho studenty byl i jakýsi Jaroslav z Jižních Čech, který převyšoval své kolegy o dobré dvě hlavy. Profesor Graumů říkával, že něco takového v životě neviděl a že by tvořil. Neuvěřitelně cený exemplář v jeho sbírce. Jaroslav se této nabídce nejprve smál, ale později během jeho studií, když mu začaly docházet peníze, začal tuto možnost více a více zvažovat. A jednoho dne se skutečně svým kolegům, medikům, upiva přiznal, že uzavřel s profesorem Grauem dohodu. Zemřeli dřív profesor. Grau než Jaroslav. Nemusí Jaroslav dědiců profesora Graua platit ani haléř z toho, co mu dluží. Ale pokud zemře Jaroslav dříve než starý profesor, tak bude muset splatit svůj dluh právě tím, že celé své tělo věnuje na vědecké účely. Všichni studenti z toho samozřejmě měli velkou legraci. Jak by se mohlo stát, aby stařičký profesor Grau na této zemi vydržel déle než mladý zdravem oplývající Jaroslav. Ale peníze změní člověka. A velmi brzy se dal Jaroslav napití, karty. Jeho zdraví se začalo zhoršovat a skutečně rok od uzavření smlouvy s profesorem byl mrtev. A jeho tělo, když se po něm ostatní studenti začali schánět, najednou zmizelo, bylo pryč dva Jaroslovovi nejbližší kamarádi tušili to nejhorší. A proto jednoho dne vylákali profesora Graua falešným dopisem z Drážďan, kde psali, aby se měl tam zúčastnit jakéhosi vědeckého koncília. A když ten potom odcestoval, vloupali se do jeho kabinetu. To, co tam ovšem našli, jim vyrazilo dech. Mezi všemožnými anatomickými exponáty a knihami našli i vanu s jakousi podivnou svítící tekutinou. A v té svítící tekutině plavaly nejrůznější lidské orgány. Když se potom otočili na dveře, viděli tam dokonce Jaroslavou hlavu, která tichše šeptem říkala vteřinu za vteřinou. A když potom dospěli k 60, viděli, jak se ručička na hodinách nad Jaroslavovou hlavou opět posunula o další minutu. S hrůzou běželi za rektorem a přivedli akademické hodnostáře do strašidelného kabinetu, který nalezli. Ale když se vrátili, ty tam byly památky po hrůzných scénách a ty tam byly památky po preparátech z Jaroslavova těla. Tak nakonec se vrátil i profesor Grau z falešného konzília z Drážďan a když byl konfrontován uh, se dvěma studenty, kteří tvrdili, jaké šílenosti našli v jeho kabinetu, měl pro ně schovývavé pochopení, že stres kolegové je velkým faktorem ve zkouškovém období a může vést až k halucinacím. Snad se chlapcům povede brzy lépe. Když potom profesor Grau o mnoho let později skutečně zemřel, ve své závěti odkázal Univerzitě Karlově mimo jiné i ohromného kostlivce z Holí. Ten byl nějakou dobu součástí univerzitních sbírek. Nakonec se ovšem ztratil, neznámo kam. Ale legenda tvrdí, že ho dnes můžete skutečně potkat v ulicích Prahy, zejména kolem ovocného a úhelného trhu, kde prý žebrá. Peníze, aby si koupil své tělo zpátky, aby mohl konečně spočinout, aby mohl splatit dluh, který u profesora Graua udělal. Pokud ho potkáte třeba na cestě do Stalovského divadla nebo cestou z nějakého baru po promoci, dejte mu korunu, pomožte mu do hrobu. Tolik staropražská poběst v podání průvodce Maxe Hutara. S tématy pražských pověstí velice volně nakládal také spisovatel František Langr, který je pojal, řekněme, pohádkovějším způsobem. Například se můžeme dočíst o tom, jak si jeden z pražských vodníků založil půjčovnu loděk u Karlovu mostu, další se stal kapitánem a ten třetí zaměstnancem vodárny. Mají tyhle novodobé pověsti alespoň nějaký základ v té původní lidové tvorbě? mají, já si myslím, že ohromný konec konců Myring tam přímo, pardon, Myring. František Langer tam pracuje vyloženě s těmi tradičně zavedenými mystickými bytostmi, jako je například ten vodník, ale i další. Ale co je právě na těch staropražských legendách od Františka Langra fascinující, alespoň pro mě, že tam existuje jeden konkrétní motiv, Který se opakuje vlastně skrz všechny ty legendy. A ten je, jak ty starodávné bytosti nadpřirozené, jak se vyrovnávají s tím, že se Praha proměňuje a že ten svět se proměňuje a že se stá, a že, a, že a, vlastně všechny ty nadpřirozené bytosti musí najít nějaký nový smysl v tom, v tom novém světě. Přičemž. A, František Langer, mimochodem, tam taky pracuje velmi legendisticky v tom smyslu, nejenom pohádkově, on nevezme jenom vodníka, jakože to je nadpřirozená bytost, a ne, ne, jako, není to jenom o tom, že, že ten příběh je takový vlídný a že má, takovou, že má takový malý vtip v sobě, a že, že píše tak jako. Přirovnal bych to třeba k Eduardu Basovi, nebo prostě. Nebo, nebo k Čapkovi je to ten, ten samý pocit takového toho uh, milého českého psaní. Ale on tam třeba používá i uh, historické reference, že uh, třeba mluví o tom, je, že ten vodník na Františku je vzdělaný, uh, protože uh, v klášteře svaté Anešky na Františku uh, byla za uh, Josefa II. Uh, byla papírna, že se, že se tam svážely uh, ty staré knihy a že se tam uh, z nich dělal starý papír. a že ten vodník kradl vlastně z té papírny si knihy dolů pod vodu a, a teď tam má tu sbírku těch knih na místo těch duší. A uh, což, což vlastně jakoby to je jakoby staropražská legenda, že ta legenda se opírá vlastně o ty historické události. To je jeden ze způsobů, jak vlastně ta legenda nachází věrohodnost, že se opírá o konkrétní místo, budovu, a nebo historickou událost, historickou postavu. Třeba v případě Golema, kde je tam ten rabi uh, lev, což je opravdu významná historická postava. A, a v tomhle tom, uh, smyslu František Langer pokračuje. Ale uh, vlastně, jak, že, jak skončili tři, všichni, ty tři, ty, ty, všichni ty tři vodníci, Každý z nich, ten Vyšehradský, ten, co je pod Karlovým mostem, i ten, co je na Františku, všichni tři vlastně jsou. Každý je trošku jinak vodník a každý musí najít nový smysl toho svého vodnictví v té, v té silně moderní době. A to si myslím, že je neskutečně inspirativní, protože opravdu ten svět té Prahy, který stovky let byl pořád ten samý, v podstatě se příliš neměnil Ani to město vlastně od, uh, od nějakého, od roku 1000 vlastně do roku 1800, ono vlastně ne, nijak nezměnilo svou polohu ani svoji rozlohu. Uh, bylo pořád v těch samých obrysech. Uh, tak najednou pro, to město v 19., 20. století prochází ohromným, o, o, ohromným, ohromnou mutací vlastně. Najednou je všechno desetkrát větší. Uh, staré komunity jako Němci nebo Židé jsou, jsou, z ničeho nic pryč a, a ten, to, to Langrovo, a, a, tenhle ten Langrov motiv, že a, toho, vy, toho, vyrovnávání se toho starého nadpřirozena a, s tou moderní dobou a snaha o přežití v těch nových podmínkách je vlastně neskutečně inspirující a, pro vůbec to, vní, pro vůbec to nadpřirozené vnímání Prahy pokud ho chceme dál, pokud ho chceme i v tom moderním, v tom moderním čase, to nadpřirozené vnímání Prahy pokračovat, tak myslím si, že Langer je nějakým způsobem klíč. S kamarádkou z někdejšího východního Německa jsme se bavili o českých pohádkových bytostech a velice jí překvapilo, že existují postavy, které chytají lidské duše do hrníčků, a které se snaží topit lidi, musíte vodníky jako takové třeba turistům obšírněji představovat? Docela ano. Zrovna... Tak vodník původně je bytost ze slovanského prostředí. A ono to vlastně dává smysl. Všechny ty heikalové vodníci, rusalky vlastně jsou bytosti z bažin kdy to opravdu jde zpátky k tomu, k té původní pravlasti na severní Ukrajině, v jižním Bělorusku, v té baži na té krajině, kdy v té máte tu vesnici uprostřed bažin, ve vesnici je, je, mír, je ten, skutečně ten, ten řád, ten pokoj, ta vláda a pak kolem máte chaos, ve kterém se vás věci snaží utopit nebo zalákat prostě někam, kde se propadnete a, a tak dál. A vlastně já moc vlastně Nemám příležitosti provázet Slovany, neprovázím v žádném slovanském jazyce, ale myslím si, že Rusovi bych vodníka nemusel vysvětlovat, protože Vodjanoj je tedy mnohem víc by připomínal nějakého Čapkovského mloka, než toho českého Hastrmana s pentlemi za cylindrem, a který půlku času ještě vlastně dělá dobré věci. Ale ta představa tam je. Němci mají vas, vasaman, to je u nich existuje to u nich, protože oni vlastně jejich kultura taky penetrovala slovanská území. Ne, něk, a, a jsou místa v Německu, kde, kde vodníci jsou, a kde tam ještě žijí, ale třeba pro Američany nebo Aziaty, tam je to kolikrát tak obrovský šok, že to skoro ani nemá smysl vyprávět, že. A, když já jim řeknu, on je třeba, je socha vodníka na kampě nebo na Čertovce, tam u, u Velkopřevorského mlýna. A ano, ano, hned vodník. vedle toho kola. Přesně tak, hned vedle kola sedí vodník. A někdy se té otázce nevyhneme. A teď, co já jim můžu říct? To je, mu, to je zelený muž, že pod vodou topí lidi a potom jejich duše nepouští do nebe ani do pekla, ale nechává si je nad v hrničcích. A všichni řeknou. Cože, a já řeknu: ale v českých pohádkách je to většinou pozitivní bytost a všichni všichni jako ne, najednou nedokáží pochopit, o, co, o čem tady vlastně mluvím. A museli bychom prostě jim ukázat, jak, jak ševci zvedli vojnu o červenou sukni od Václava čtvrtka, třeba, aby vůbec pochopili všechny odstíny vodnictví, které které to sebou může mít, pozitivní i negativní, že tam je ta spojitost s tou vodou, že ta voda dává sílu, ale zároveň uh, i uh, může, může, jakoby vlastně ten vodník být mimo tu vodu zranitelný. Všechny tyhle ty věci s tím mítem spojené jsou vlastně docela komplexní a není to, není to pro každého. Já většinou, uh, pokud nemám opravdu nějaké bystré lidi, které, kteří, jsou, kteří chtějí vědět opravdu do tak většinou Odvodníka dávám ruce pryč. Není to jedno z mých nejoblíbenějších témat. Jaká další překvapení tady na zahraniční návštěvníky čekají? Co je pro ně v české kultuře nebo v české mytologii podobným překvapením? Já si myslím, že jedna z věcí, která vždycky a znova a znova překvapuje cizince, je jak vlastně, jak moc v pohodě jsme tady v, v naší mytologii, jak, jak jsme v pohodě s peklem a s dňáblem. To je, za, jako že, že žije nějaký uh, rybí muž někde pod hladinou a topí lidi. Um, to, je, to je bizarnost, kterou nikdo nepochopí, ale ďábla všichni dobře znají a v anglosaském, nebo v germánském, nebo ve francouzském prostředí, v románském, vlastně ďábel není, je, je, vlastně mnohem strašidelnější, než, než v Praze, obzvlášť v Praze, kde, nebo vůbec v českých pohádkách, je, je s podivem, nakolik vlastně je ďábel normalizován, nebo vůbec pekelná tématika, nakolik je normalizována a vlastně i Vlastně i záhrobní, protože uh, máme všechny ty bezhlavé rytíře a, a strašidla těch bílých paní, uh, kostlivci tu jsou, jsou tu, a, uh, a, je, a ten přístup k tomu je hravý. A vlastně tu reflexi, kterou já dostávám, uh, nebo třeba domovní znamení, já jim řeknu, že v Praze existovalo domovní znamení u smrti, domovní znamení v pekle, domovní znamení u sedmi ďáblu, uh, ulické lebky, to jsou skutečná a, a ty lidi se ptají, kdo by to měl jako nadet dveřmi, proč by někdo, uh, proč by někdo si pojmenoval svůj dům u smrti. Uh, a prostě a Češi se zdá, že jsou s těmihle věcmi nějakým způsobem v pohodě. Jednou jsem, uh, měl jsem tu američanku, ta, uh, ta jsem přijela, aby jsem hledala své kořeny, protože měla částečně české kořeny a teď jsme se koukli na ten rodokmeny, ten, ten tu českou část, a já jsem jí tam ukazoval, protože jsem tam viděl jméno zlý. A já jsem se tak jako, jsem pousmál a, a, a řekl jsem jí, ví, víte, co, co znamená tohle jméno, jeden z vašich předků? To je evil, prostě, to je zlý. A já jsem to myslel jako vtip, protože u nás to je vtip, když se někdo jmenuje zlý nebo mrtvý. Ale ona to vůbec jako vtip nebrala a byla z toho smutná. Že, že, tam ta ironie nebo a, ta relativizace velké spousty těchhle z těch negativních, těchhle z těch záhrobních, pekelných, zlých sil, tak to, to tam není a to my tady máme. A to je jako hodně, myslím, česká to je české specifikum, které ty lidi trkne, na rozdíl od toho vodníka, kterému vůbec nerozumějí. Vodnické téma jste také s hudebníkem Jenem Mikiskou interpretovali originálním novodobým způsobem prostřednictvím takzvaného hydrofonu. Jaké zařízení si můžeme pod tím názvem představit? To, bylo, to byl krásný projekt, který jsme s Jenem a s dramaturgyní Zuzanou Šklíbovou dělali v Anešském klášteře pro Národní galerii, kdy jsme vlastně ten žánrné prohlídky hodně vzali a dali ho jako víc do smyslovitosti, protože my jsme měli vlastně ty průvodcovské audiosystémy, které všichni znají, když vepředu jde průvodce, má ten mikrofon a pak mají všichni sluchátka a ty přijímače. tak to jsme napojili vlastně, tam poslouchali ty lidé nejenom mě, jak vyprávím, ale i předpřipravené nahrávky, které jsme si do toho, které se nám podařilo do toho vpašovat do toho systému. A pak zároveň vlastně, když jsme tam vyprávěli vodnickou legendu tu o tom vodníkovi z Františku od Františka Langra, to už tady jsme o tom jsme mluvili, tak během toho té části, kdy já jsem kdy byla puštěna ta nahrávka s tou legendou, tak já jsem měl připravený hydrofon, což je v podstatě mikrofon, nepromokavý, který je na nahrávání nebo vůbec poslouchání pod vodou. Takže tam vlastně ty lidé dostávali do těch sluchátek mix toho mého přednahraného vypravování a do toho slyšeli ty zvuky, které se linuly spod té vodní hladiny. Takže to mělo až takovou, byla to taková až jako naživo vytvářená rozhlasová hra, či jak bych to měl připodobnit, přičemž samozřejmě ty zvuky někdy projížděly lodě, takže tam opravdu, jako když, když projížděl po Vltavě parlín, parník na té náplavce, tak jsme to opravdu všichni slyšeli v těch sluchátkách, ale já jsem tam zároveň i házel kamínky do vody vedle toho hydrofonu, takže. A pak tam byly ty, ty, ty žbluňkavé zvuky, které evokovaly tu vodnickou atmosféru. My jsme zrovna včera a předevčírem jsme se s Ianem viděli a shodli jsme se, že to, byl, že to byl strašně pěkný projekt, tak možná ještě třeba něco vytvoříme. Určitě se budeme těšit na další akce, další projekty. Kdybyste mohl Prahu navštívit v minulosti do které doby byste se vypravil. Já pro mě jsou v Praze. Zlatá období 3. Um, to první je na je za vlády Václava IV. ještě předtím, než vypukne Huzická revoluce, kdy to dokonané dostavěné velkoměsto Karla IV., to bych strašně rád viděl, um, potom samozřejmě Prahu rudolfínskou a Potom tu Prahu kolem toho roku 1900, ty poslední leta před tou první světovou válkou. To jsou pro mě ty doby, které v sobě vlast, které nejvíc určují to, co Praha je. To jsou vlastně ty, to jsou ty osudové doby. Ta Karlova architektonicky, ta rudolfínská doba vlastně tím důrazem na umění a na magii, která prostě je s tou Prahou zpětá i když už je to třeba kliše, tak prostě uh, ta magie tady prostě přítomná je. Uh, a potom vlastně to, ten za, ten, ta labutí píseň té německé a té židovské komunity a uh, to, před, to zároveň to bolestivé přetransformování toho středověkého města do toho moderního města a uh, ta literatura, která v té době vzniká. To by bylo to třetí období. Takže takže mám tři, vlastně. A jakou Prahu byste naopak rád viděl v budoucnosti? Já bych rád viděl Prahu v budoucnosti menší, než dneska je. Já si myslím, že že vlastně tak, jak Praha narostla po druhé světové válce, takže už to není tolik v tom, že už to není synchronní s tím, co tu vznikalo dřív, že se tam, uh, já teď bydlím ve Stodulkách a já nemám pocit, že bydlím v Praze. Uh, ne, ne rozhodně ten pražský pocit mi nedává uh, ta, ta architektura. Uh, já bych si představoval Prahu menší, představoval bych si Prahu uh, a to centrum bych si představoval autentičtější. Mě vlastně, strašně mrzí, že ještě před druhou světovou válkou to staré město bylo místem třeba spousty řemeslníků nebo těch autentických lidí, kteří tam skutečně dlouhou dobu žili. A potom vlastně 40 let komunismu a potom vlastně ten, ten tvrdý tlak toho turistického kapitalismu vlastně to historické centrum úplně, úplně vypráznili, že vlastně to je prázdná skořápka z velké části. A já bych strašně rád viděl, jakoby to město, kdy, že by, že by, dávalo větší, že by dávalo větší smysl a že by, tam, že by se ta Praha stavebně rozvíjela víc harmonicky s tím, co už, co už tu je. To, je to, by byl, to by byl můj sen. Uzavírá průvodce Prahou Max Hutar, který byl hostem v městské knihovně v Praze. Děkuji vám za rozhovor a za váš čas a přeji všechno dobré. Já děkuji moc za pozvání. Hezký den.